Tak nám skončil Tučňák, seriál o tučném gangstrovi z Gothamu, který má vysoké cíle, komplikovaný vztah s dalšími gangstry a ještě komplikovanější vztah se svojí matkou. V dnešním videu vám povím své dojmy z tohohle seroše. Přeji pěkný den se Sudo Studios, já jsem Alderus a je dobře, že Tučňáka hraje Colin Farrell a ne Benedict Cumberbatch, protože ten by nedokázal ani vyslovit své jméno. Ask Benedict to say the word penguin. What is this about? Well, apparently I got it wrong repeatedly in a documentary general, and now I'm completely terrified of the word. Is penguins. Are Fjordland crested penguins. Penguins. Každopádně osmidílná série o Oswaldu Cobbovi alias Penguinovi je u konce a tady je má recenze. Bez spoilerů můžu říct, že pokud máte rádi divokou, ale dospělou akci plnou realistického napětí a uvěřitelných charakterů, tak je Tučňák pro vás. Ačkoliv seriál přímo navazuje na události Pattinsonova Batmana z roku 2022, tak proto, abyste si tenhle seriál užili, jej vlastně ani vidět nepotřebujete. Jakože doporučuju to, je to dobrý film, ale není podmínkou jej vidět kvůli Tučňákovi. Ten se rozhodl jít cestou špinavé realistické přízemnosti. Ačkoliv se odhrává v superhrdinském světě, samotný seriál na nějaké superschopnosti vůbec nemyslí. Z DC Univerza se tu on screen vyskytují pouze postavy bez superschopností nebo postavy, kde nevadí, když tu ty superschopnosti mít nebudou. Takže například právě Tučňák má tu přezdívku Tučňák prostě podle svého zjevu a nevypadá to, že by měl jakkoliv nevhodný vztah s ptactvem. Chápu, že tohle může být pro někoho předmětem kritiky, že tým DC přichází o svou identitu, že jde o typickou gangsterku, kde se prostě ty postavy shodou okolností jmenují stejně jako nějaké komiksové postavy. Já to upřímně ale takhle vůbec nevidím. Připadá mi, že tohle je naopak trend, který bych rád viděl častěji a pro komiksové giganty je to cesta, jak se vyhnout přesycení trhu superhrdiny. Realističnost dává tomuhle seriálu možnost být víc hrubý, syrový a uvěřitelný. A daří se jim to moc dobře. Vzhledem k tomu, že všechno v seriálu vypadá jako něco, co by se doopravdy mohlo stát, tak vás to taky navíc vtáhne do napětí. Prožíváte to intenzivněji, když vidíte, jak je každý na obrazovce smrtelný, jak každá rána bolí a každá scéna může být pro někoho poslední. Příběh je, řekněme, klasickou gangsterkou. Jde tu o boj o moc, vzestup bezcharakterního člověka, který má vysoké ambice a žádné zábrany. Musím říct, že tohle se jim fakt povedlo dobře. Obecně filmy a seriály, kde je protagonista nějaký padouch, mají problém s relativizací jeho činu. Často to pak dopadá tak, že je míň záporákem a víc kladěsem, který se prostě ocitl ve špatné situaci. A to tady vůbec není. Ačkoliv má Os svoje, řekněme, komplikovanější motivace, nikdo nemůže pochybovat o tom, že snad není padouch. Myslím, že zobrazení amorálního, ale egoistického člověka, který je ochoten dosáhnout svého cíle a jít přes mrtvoly, se jim podařilo fakt dobře. A celkově se vyhli také řadě klišé, což oceňuji. Chemie mezi postavami je parádní, lidé se tam chovají uvěřitelně a všechno tohle vás absolutně vtáhne do děje a nepustí. Osmidílný formát je proto ideální. Čas je tak akorát naplněn, aniž byste měli pocit, že se někde spěchalo nebo naopak natahovalo. Taky musím říct, že je fajn, že v Tučňákovi není mnoho humoru. Nějaký tam je, ale většinou je schován někde mezi větami. Nikdo tam nějak zbytečně nehláškuje. A jak jsem říkal, drží se to při zemi. A to je tady podle mě fakt moc dobře. Je vidět, že se tvůrci za svůj příběh nestydí a věří, že vás dokáží zaujmout, aniž by napětí rozbíjeli vtipem. Takže pokud jste to ještě neviděli, máte Alderovo požehnání a doporučení na to kouknout. Ve zbytku videa mám pár názorů a dojmů již se spoilery pro ty, kteří to už viděli. Nejvíc jsem byl od začátku seriálu totiž zvědavý na roli, případně absenci Batmana. Už od první epizody bylo znát, že Tučňák nechce být typickým superhrdinským seriálem a cítil jsem, že nějaké superschopnosti nebo Batmanovi neuvěřitelné gadgety by dost narušily emoce, které u toho cítíme. Proto jsem očekával, že pokud tam vůbec nějaké přiznání existence Batmana bude, tak někde ke konci v poslední scéně, což se také stalo. Myslím, že takhle je to
to nejlepší. Nezakrývat to, že se jedná o superhrdinskou komiksárnu, ale vložit to tam tak, aby nebylo nic narušeno. A kanonicky to také dává podle mě smysl. Celý příběh Tučňáka bylo vlastně mafiánské vyřizování si účtů. Pro Batmana, stejně jako pro kohokoliv jiného z vnějšku, to vypadalo, jako že se mafiánské rodiny mlátí mezi sebou. Tak dokud v tom nejsou namočení moc nevinní lidé, tak proč do toho vlastně zasahovat? Ve městě se určitě děje řada jiných průserů. Mimochodem, ten bat signál na konci úplně v klidu nemusel a podle mě fakt nesouvisel s událostmi té epizody. Prostě se ve městě dělo někde něco jiného. Také bych chtěl zmínit to, že se mi líbilo, jak seriál pracoval s ambicemi, morálkou a nakonec symbolismem, který to vyjadřoval. Nejzajímavější byl v tomto ohledu podle mě Vic, druhá hlavní postava seriálu. Ačkoliv jsou nějaké možné komiksové inspirace, které k jeho vzniku vedly, on sám je novou postavou. Bylo pro mě tedy zajímavé sledovat, kterým směrem se vydá, kdo a co z něj nakonec bude. Myslím, že pro některé lidi může působit trochu nudně, že jde ve své podstatě o maximálně kladnou postavu, která se snaží, aby byli všichni spokojení, všem vychází vstříc, nemá žádné postranní úmysly a slouží hlavně jako kontrast k Tučňákovi. Podle mě je ale jeho cesta zajímavá volbami, které udělal a především volbami, které neudělal. Po celou dobu seriálu viděl, jak Tučňák bodá do zad všechny kolem. Vidí, jak každého podrazí, jak myslí jen sám na sebe. Je mu úplně jedno, kdo je jeho spojenec. V okamžik, když se to Tučňákovi hodí, tak vás prostě hodí přes palubu. A tohle všechno Vic viděl. Ačkoliv měl možnost z Gothamu odejít za lepším, utéct spirále zločinu a žít normální život, tak se rozhodl zůstat s Tučňákem. Myslel si, že pro tohle amorálního gangstra je něčím speciálním a že jeho určitě nikdy nepodrazí. A možná to i byla pravda. Vic pro Oze znamenal asi něco víc a paradoxně to byl jeho osudový okamžik. Tučňák věděl, že tam, kam se dostal díky tomu, že mu na nikom nezáleží a nemá žádnou loajalitu. Připadá mi symbolické, že celá Vicova rodina zemřela při záplavě a i on samotný se na konci svého života také vlastně dostal pod hladinu. Podobně zajímavou postavou je z hlediska svých rozhodnutí Ozova máma, ačkoliv věděla, co je její syn zač, že vlastně zabil její dva syny, tak se ale rozhodla nechat to být. Myslela si, že má jen dvě možnosti, buď to přijít o jejího jediného syna, nebo ho nijak nepotrestat. Myslím, že spousta postav tu funguje na principu získat a držet co největší moc nad ostatními, ale každý je nějak limitovaný svými emocemi. Vic cítí vinu, že přežil jako jediný ze své rodiny a pokud nemůže být dobrým synem svého otce, snaží se najít jinou otcovskou figuru. Francis je limitovaná láskou a strachem z osamění. Sofie je limitovaná křivdou a traumatem z Arkhamu, stejně tak posledními zbytky morálky a také další gangstři mají nějaké své vazby a loyalty. A je to právě Tučňák, který tuhle válku vyhraje, protože tyhle pocity necítí. Ani tam, kde to třeba vypadá, že jo, ve skutečnosti tam totiž cítí pouze pocit moci. Konec konců i svou mámu vlastně vnímá jako objekt. Osobně jsem zvědavý, jak bude vypadat pokračování, případně jestli nějaké bude. Pattinsonův Batman má naplánované pokračování na říjen 2026 a je otázkou, jestli uvidíme nějaké další seriálové zpracování. Je vidět, že seriálový Tučňák má teď ještě vyšší ambice. Zbavil se vlastně veškeré mafiánské konkurence a vypadá to, že jeho cílem je nyní být široce respektovaným a oblíbeným a patrně cílí na pozici starosty. Nebylo by to poprvé. Pokud toto nebude součástí nadcházejícího filmu, ale naopak druhé série, tak bych se nezlobil, ale myslím, že to není třeba. Ale co si o tom myslíte vy? Napište mi to do komentářů. Já budu moc rád za like a odběr na kanál Sudo Studios. Pokud chcete podpořit mou práci i finančně, tak budu velice vděčný za Superfanks nebo členství na kanále. Jako to dělá třeba Ondři Novak a Exodus XD na páté úrovni prezidenta Ondry, nebo jako Aronax, Kapsan 42, Lavkazen, Jan Makovský, Mates a Avanetov na čtvrté úrovni kmenového vůdce Elzáku. Všem členům patří velký dík za to, že pomáhají udržet tenhle kanál v chodu. Odkazy na všechno možné i nemožné jsou v popisku, tak se zatím mějte a čau.